Výjezd do Pasohlávek, 11:36 hodin, vyjíždím, budu tam večer kolem 10. Měl jsem zranit do Pasohlávek. Dobrý budu si, Píťo. v Týně budu za chviličku. Tak si tam dej pivo a našteluj foťák nahoru. Já vím, že to dám. Ale nedávám to, ale dám to. Tak, budu v Chropíni za 2 minuty. Tam je Chropíně. Tam najdu nějaký obchod nebo tak, došlo mi pití. Tam cigo. A budu fičet dál. Musím dát mobil na powerbanku, protože piču vydrží. Jedeme dál. Tak, jedem. Jsem v půlce. O kurva! Jsem úplně na mrtku. Ty píčo. No, v Kroměříži jsem se zamrdal, vůbec nechápu proč. Tak piča, vole, Kroměříž jsem prošel pěšky. Jsem ztratil asi půl hodiny. Piča, já zdechnu. Piča, mně se to zdá jako strašná štreka. Skurveně strašnou štreku už jsem ujel. Nedávám to, ale dám to. Na zdechnutí. Je trochu pod mrakem, čekal jsem, že bude chcanec. Ani piču. A mám hlad. Ty vole. Vyhecovali jste mě k pěkné pičovině. Zapomněl, že jsem odpojil zadní brzdu, bo mi přibrzděvala jako píča. Konec streamování za jízdy, urval jsem si držák na telefon. Jsem někde, teď nevím kde. Jsem každopádně absolutně v píči. Píča, pes, taký kopec. Dole. Krajina pěkná. Ale ty píčo. Stojím. Ty píčo. No, na zdechnutí. V končinách jsem. Fakt někde ve piči. No. Ach jo. Chcípu. Ty pičo s vosou. Tady je nějaký Mahaprabhu Deep Asharam centrum jogy. Jsem ve Střílkách. Ty vole. Já chcípnu. Pičo. Na zdechnutí. Střílky. Je to někde před Koryčanama. Za chvilku jsem v Koryčanech. Nejvyšší výšlap, který mě čeká. Vědu někam do lesa. Takže teď půjdu asi 5 kiláků pěšky do kopce jak hovado. A tím se hlásím z Mouchnice. Skoro jsem dosáhl nejvyššího bodu tyhle trasy. Tam bude ještě jeden stoupák, ty pičo. Ale jak na něho vyjedu, tak už to mám pak jenom z kopce. Krásný výhled. Dule jsem, ztratil jsem signál. Nevím, jestli jdu správně. Kopec jako piča. Muchy se mi lepí na ksicht. A ještě nevím, jak dalece do toho kopce půjdu. Ale to hunus. No ty pičo, co to tam vidím. Já ten kopec nemá konce. Až já vědu z toho lesa. Kurva, už já vybil z toho lesa venku. Piča s mužkou. Ale proč nejsem chameleon? Tak, končím, vole.
furt jdu do kopca. Všechno v piči. Nejvyšší kopec ještě nemá konec. Tamhle pokračuje. Došla mi voda. Než já se dostanu z téhle kokotiny, tak bude všechno zavřený a už jedu bez vody, ty pičo. Ty vole. Mě na zdechnutí. Ty pičo, to je neskutečné. Ty piča z vosou tady. Roháč, žabka, sova, všechno to tu prej je. Vyjel jsem z místa svatá, to je kousek tam za tím horizontem. Borec mi tam nalil vodu, bo před lesem došla veškerá voda. Myslel jsem, že si volám záchranku. Borec mě úplně zachránil, napustil mi jednu a druhou pecku pití. Mám tu ještě 35 kiláků. Začíná být tma. To je asi Brno. A jsem někde, vole, ve píči na kopcách. A jedu tam. Takže ještě to mám 3 kiláky a budu v cíli. Dám si fresh corner a pokračuju. Jsem hotovej. Komplet. Poslední 3 kilometry, vole. Jestli nezdechnu. Ty vole. Piča, vole. Tak jsem tady. Teď jsem dojel do cíle. Já jdu rozbalit stán a požrat se a chrapat.